Tak včím mám balon na fukli. Já. V létě jsem se proletěl, kdybyste chtěl někdo a měli jste zájem se mnou proletět s balonem, není problém. Sobota, neděle, vždycky se dá domluvit, já. Jinak, na co se to dá ještě použít? Na kopaň? Výborná dekorace na auto. Přilepíš na dvou stranu pásku, můžeš mít balon na střeše. Nebo, je to Bosch. Takže přiklepka, rozumíš, přiklepový balon normálně z vrtačku. Chceš vyvrtat hoždinky, vytáhneš vrták. Rozumíš? Já, jo, osmička ale jenom. Osmička a jedeš. A zbíjaš. Nasadíš hoždinky, dáš políčku, sedneš. Sneš hotové. Tím by se dal provádět solidně pohlavní styk? Pohlavní? No, po hlavě. Pojďte na hlavní, jsme tu na vedlejší. Já zajdu na hlavní a pak vám řeknu, jak to bylo, já? Super. Půjdu po vedlejší. Postav, já jdu na skle. No, na skle.